Teď, když už známe parametrické vyjádření přímky, ještě přejdeme k tomu, jak poznat vzájemnou polohu dvou přímek, které jsou zadané parametricky. Jak máme v této úloze, určete vzájemnou polohu přímek P a Q. Tak vzájemná poloha přímek v rovině. Jaké situace můžou dostat? Tak první situace, jsou, že, první situace bude, že jsou různoběžné. Různoběžné. V takovém případě jedna přímka P směřuje třeba takto a druhá takto. Tedy každá jiným směrem a budou mít jeden průsečík. Jak bychom poznali, že jsou různoběžné? Tak když si vezmu, že jedna, třeba ta přímka P, má tento směrový vektor a přímka kv mám tento směrový vektor, tak očividně bude platit, že ty vektory nebudou směřovat stejným směrem. To je jediná podmínka. Tedy jeden nebude násobkem toho druhého. Tak poznáme, že jsou různoběžné a tím pádem lehce půjde spočítat průsečík. Ukážeme si to poté na konkrétních příkladech. Druhá možnost, že jsou rovnoběžné, rovnoběžné, tedy že tohle třeba je přímka P, tohle třeba je přímka Q. V. v tom případě, když si vezmeme směrový vektor té přímky P, a směrový vektor té přímky Q, tak bude platit, že ty vektory směrové obou přímek směřují stejným směrem. Tedy jinými slovy, pardon, jinými slovy, ty vektory jsou navzájem násobkem. Jeden vektor bude násobkem toho druhého vektoru a naopak. Pokud jsou totiž dva vektory násobkem, tak víme, že směřují stejným směrem, což znamená, že ty přímky jsou rovnoběžné, ale nemají žádný společný bod. No a třetí možnost je, že ty přímky jsou totožné, a když jsou totožné, tak to znamená, že přímka P se rovná přímce Q, tedy že jsou úplně stejné, což znamená, že ty směrové vektory, tohle třeba je směrový vektor přímky P, tohle by byl směrový vektor přímky q, tak ty směrové vektory jsou znovu násobkem, ale ten rozdíl oproti tomu předchozímu případu je, že mají nekonečně mnoho společných bodů. Tady vidíme jeden společný bod, žádný společný bod a nekonečně mnoho společných bodů. No a teďka, jaký by byl tedy postup, když dostanu dvě přímky? Jaký by byl nejlepší postup na to, jak určitou vzájemnou polohu? Tak podle mě, nejprve to první, co byste měli určit, je, jestli jsou vektory rovnoběžné nebo různoběžné. Tedy jinými slovy, směrové vektory, směrové vektory jsou násobkem. Jsou násobkem. To je to první, co bych já zjišťoval. Pokud vyjde, že ano, tak druhá, druhá, možnost je, že vyjde, že ne, pak pokud vyjde, že ne, tak jsou různoběžné, protože vektory nejsou násobkem. A když nejsou násobkem, tak to je ta situace, že ty přímky směřují každá jiným směrem. Tak víme tím pádem i hned, že jsou různoběžné a hledáme průsečík. A to bude naše odpověď. Co přesně je ten průsečík? Pokud víde, že ano, že ty směrové vektory jsou násobkem, tak víme, že může nastat jedna z těch situací, jestli jsou rovnoběžné nebo totožné. Tak v tom případě hledám společné body. Společné body. A pokud e, jich je nula, tak jsou rovnoběžné. A pokud jich je nekonečně mnoho, tak jsou e, totožné. To je ta naše situace. A to byl ten postup. Teďka, jak se to převede v praxi? Tak podívejme se na ten první případ. Máme určit vzájemnou polohu přímek P a k v. Mně možná bude docházet prostor, ale uvidíme, jak e, si s tím poradím. Tak. První věc. Přímka je zadaná zde jako přímka p pomocí souřadnic, souřadnic x rovná se 1 minus 2t, y rovná se 3 plus t a zde je parametr t. Teď mám zadanou jinou přímku, znovu podle souřadnic x a y, ale tentokrát je jiný parametr. To proto, aby jsme odlišili ty dva parametry, že to jsou různé přímky. Protože já bych zjistil nějaký bod, zde třeba za t zvolím jedničku a zde můžu za s zvolit třeba pětku, abych měl jiný bod. Aby to nevypadalo, že v obou případech, když bude t, že to jsou nutně stejné hodnoty. Ne, jsou to jiné parametry. No a teďka, jak bychom poznali ten směrový vektor přímky p? Já ho napíšu jako up tak směrový vektor jsou ty násobky toho našeho parametru. Protože vím, že obecně zapíšu parametricky rovnici jako nějaký bod plus t krát nějaký směrový vektor. A to t je ten parametr, který je zapsaný zde, a ty násobky toho t jsou ty hodnoty toho směrového vektoru. Tedy tady u toho x je to t násobené minus dvojkou, takže minus 2 je první souřadnice směrového vektoru a tady je to násobené jedničkou, to tčko, Takže tohle je směrový vektor té přímky P. Směrový vektor té přímky Q určíme stejně. Násobek toho parametru u x je 4, takže první souřadnice je 4. Násobek toho parametru u y je minus 2. Takže tohle je směrový vektor jedné přímky, tohle je směrový vektor té druhé přímky. Teďka jsou ty směrové vektory násobkem, tedy ukazují stejným směrem, tak i když si všimneme, zde mám minus 2 a zde mám 4. Abych se dostal do 4 z minus 2, potřebuju vynásobit minus 2. Tedy minus 2 krát minus 2 je 4 a minus 2 krát 1 je minus 2. Takže to skutečně sedí. Jinými slovy, když minus 2 vynásobím ten směrový vektor přímky P, dostanu ten směrový vektor přímky Q. Což znamená, že ty vektory jsou navzájem násobkem. Když jsou navzájem násobkem, tak buď to budou rovnoběžné a nebo budou totožné. Teďka jak zjistit, jestli jsou rovnoběžné nebo jestli jsou totožné? Tak my teďka jenom lehce uděláme jednu věc. Nám stačí najít jeden společný bod. Pokud by byly totožné, všechny body mají společné. Takže já můžu vybrat jeden bod z té přímky, jelikož vím, že to vyjádření je x rovná se a plus t U, tak jeden bod té přímky určím jako ty samostatné souřadnice, tedy například z této přímky bych mohl určit bod a jako 1 a 3, z této přímky bych mohl určit, já označím ten bod b, a to by byl bod 7 a minus 4. No a já vezmu jeden bod z té jedné přímky, a zjistím, jestli leží na té druhé přímce. Pokud vezmu ten jeden bod, který lehce přečtu, dosadím do té druhé přímky a bude ten bod z na jedné přímky v té druhé přímce, tak vím, že mají společný bod, tím pádem automaticky všechny body budou společné, protože ty vektory ukazují stejným směrem, tedy jsou násobkem. Tak já si třeba vyberu ten bod A a dosadím ho do té přímky Q. Tak když dosadím, tak dostanu 1 Rovná se 7 plus 4S. Tedy xovou souřadnici jednoho bodu jsem dosadil sem. No a 3 rovná se minus 4 minus 2S. Tedy tu druhou souřadnici toho bodu z té první přímky dosadím sem za y. Klidně byste to mohli udělat tak, že sedmičku dosadíte sem a minus 4 dosadíte sem, ale vždycky musíte vzít jeden bod z jedné přímky a dosazovat do té druhé přímky, ze které jste nebrali ten bod. Na to pozor. Tak, když to přesunu, tak budu mít, zde mám 4s, sedmičku dám na druhou stranu, takže budu mít minus 6, rovná se 4s, a tady budu mít, když dám minus 4 na druhou stranu, tak budu mít 7, rovná se minus 2s. No ale vidíte, že odsud bych dostal, že s rovná se minus s 6 čtvrtin, což by se dalo pokrátit na tři poloviny, ale odsud dostávám, já to napíšu sem, že S rovná se minus 7 polovin. Tedy S se rozhodně neschodují a jelikož se S neschodují, tak víme, že ten bod neleží na té přímce, tím pádem nemají žádný společný bod, to vím, protože jsou ty vektory ukazují stejným směrem, ale nemají ten jeden společný bod, tím pádem nemají žádný společný bod, takže jsou rovnoběžné. Takže odpověď je rovnoběžné. Tak, to byl první příklad, přejdeme k tomu druhému příkladu. Znovu postup stejný. Určím směrový vektor té přímky P. Směrový vektor je, tady je dvojka jako násobek a tady je minus trojka jako násobek u toho y. A směrový vektor té přímky q, budu znovu hledat, co násobí ten parametr, tak tady to s -ko násobí minus 4, takže tady bude minus 4, a tady to s -ko násobí 6, tedy tady bude 6. Teďka jsou ty vektory násobkem, tak co musím vynásobit? Čím musím vynásobit dvojku, abych dostal minus čtyřku? Tak minus dvojkou, protože dvakrát minus dva je minus 4. No a když minus dvojkou vynásobím i minus 3, mám šest. Takže vektory jsou znovu násobkem. Tedy platí, že když minus 2 krát vynásobím ten směrový vektor přímky P, dostanu ten směrový vektor přímky Q. Tedy znovu jsou násobkem, takže znovu nastane buď situace, že jsou rovnoběžné, nebo že jsou totožné. Tak postup bude stejný. Já si vyberu jeden bod, tady třeba ten bod A ho označím, byl. Tady není žádno, žádné samostatné číslo, když tam není žádné samostatné číslo, je to souřadnice 0. No a tady je jednička. A ten bod, který bych přečet odsud, já ho označím třeba B, tak samostatné číslo je 4 a samostatné číslo je minus 5 u toho Y. A to jsou naše souřadnice toho bodu. A postup bude stejný. Tak já třeba znovu vezmu ten bod A a dosadím do té druhé přímky, což je ta přímka Q. Takže budu mít 0 rovná se 4 minus 4S a 1 rovná se minus 5 plus 6S. Tedy když to přesunu, minus 4 nebo já dám minus 4s na druhou stranu, takže mám 4s rovná se 4. A tady, když dám minus 5 na druhou stranu, mám 6 rovná se 6s. No a tady, když podělím 4, tak dostanu s rovná se 1. A tady, když podělím 6, dostanu znovu s rovná se 1. A jelikož v tomhle případě ty vektory byly násobkem a ten jeden bod mají společný, tak automaticky mají společné všechny body. A tím pádem v tomhle případě jsou ty přímky totožné. To by byl můj výsledek. Nám stačí vzít jeden bod z jedné přímky, dosadit do druhé a zjistit, jestli mají jeden společný bod. Protože když jsou rovnoběžné, nemají žádný společný bod. Když jsou totožné, mají všechny společné body. Takže jakmile najdeme ten jeden společný bod, víme, že mají jeden společný bod, tak to je určitě ta totožnost, protože všechny jsou společné. Tady, když ne nenajdeme... Tady všechny jejich body musí být navzájem společné, tedy i ten jeden konkrétní, co vybereme, to je ten postup. Protože mají všechny společné, tak nutně, když jeden vyberu z té jedné přímky, dosadím do té druhé a leží tam ten bod, tak to nutně znamená, že jsou totožné. Tady nám stačí jenom zjistit, jestli mají ten společný bod a když nemají společný bod, tak jsou automaticky rovnoběžné. Takže to je ta druhá situace. A teďka poslední. Směrový vektor té přímky P je pro nás co? Tak tady je to 3 a 1, tedy u x je to par ten parametr násobený trojkou, tak proto 3 u y je jedničkou a směrový vektor té přímky q je pro mě minus 1 a 2. No a teďka, čím musím vynásobit, tak já půjdu z druhé strany, čím musím vynásobit minus jedničku, abych dostal trojku? Minus trojkou, protože minus jedna krát minus tři je tři. No a když minus trojkou vynásobím i dvojku, tak dostanu minus šest, ale tady mám jedna. Takže ty vektory nejsou násobkem. Tím pádem už automaticky vím, že jsou různoběžné. Takže teď už bych mohl odpovědět různoběžné. Různoběžné ale je možné, že po vás budou chtít průsečík, takže si ještě spočítáme ten průsečík a ten zjistíte tak, že do sebe ty rovnice navzájem dosadíte. Tedy v tomhle případě tady mám x vyjádřené tímto způsobem a tady tímto způsobem, takže to položím do rovnosti, tedy 7 plus 3t rovná se 3 minus s a poté to stejné s y, tedy 1 plus t, 1 plus t rovná se a tady mám 4 plus 2s. No a teďka dostanu dvě rovnice o dvou neznámých a bude jedno jediné řešení, protože já už vím, že jsou různoběžné, tedy budou mít jeden jediný průsečík. Takže budu mít jedno unikátní řešení za S a za T. Tak jak bych to spočítal, tak já si to přepíšu, když to přehodím na druhou stranu, tak nebo já si třeba vyjádřím S odsud, to S se vyjádřím tak, když mám minus S, tak to přesunu na druhou stranu a bude pro mě, že S rovná se trojku, sedmičku dám na druhou stranu, takže budu mít minus 4. A 3T dám na druhou stranu, takže minus 3T. A teďka dosadím, takže mám 1 plus T rovná se 4 plus. A tady mám dvakrát to S, kde S jsem se vyjádřil takto. Takže dvakrát minus 4 je minus 8, dvakrát minus 3T je minus 6T. Takže T dám na jednu stranu, tedy budu mít T minus 6t je 7t, se rovná, a tady mám jedničku, když přesunu na druhou stranu, tak mám 4, minus 8 je minus 4, minus 1 je minus 5. Tedy parametr t rovná se minus 5 sedmin. A to bych klidně mohl dosadit sem, do této hodnoty, a zjistil bych s. -ko. Tedy s rovná se minus 4 a minus 3 krát minus 5 sedmin je plus 15 sedmin. A když bych to dal na sedminy, tak dostanu minus 4 sedminy mám zde, tedy minus 4 mám zde, když chci na sedminy, tak to jenom vynásobím, tedy 7, 14, 21, 28, takže minus 28 plus 15 je minus 13 sedmin. Takže jsme ji zjistili zvlášť T a zvlášť to Sko. Teďka, když bych chtěl zjistit ten konkrétní průsečík, tak buď to to, co nám vyšlo za S, dosadím sem a dostanu ty dvě souřadnice průsečíku, nebo to, co nám vyšlo za T, dosadím sem a měl bych dostat úplně ten stejný bod. Tak se o tom přesvědčíme, tak x mi vyjde zde, když dosadím t, tak t je minus 5 sedmin, tak mám 7 a třikrát minus 5 sedmin je minus 15 sedmin. Minus 15 sedmin. A když to dám na sedminy, tak dostanu co? 7 x 7 je 49, 49 minus 15 je 34. 34 sedmin, nám vyšlo x, -ko. no a když dosadím, když chci zjistit x a dosadím tentokrát sem, tak dostanu 3 minus, a tady mám minus 13 sedmin, to bych dosadil sem za s, takže budu mít minus minus 13 sedmin, tedy plus 13 sedmin, no a teďka znovu společné budou sedminy, když chci trojku na sedmi, mám 21, 21 plus 13 je 34. Takže skutečně vidíte, že ta souřadnice x vyšla stejná, nehledě na to, kam jsem dosadil. A to stejné udělám pro tu druhou souřadnici y, tak já třeba už jenom sem dosadím za t, tedy tady mám místo y rovná se 1 a t -čku nám vyšlo jako minus 5 sedmin, dosazuji sem, tedy 1 minus 5 sedmin, No a tohle je 7 sedmin, minus 5 sedmin jsou 2 sedminy. Takže ten náš průsečík ve finále, já už to zapíšu sem, x nám vyšlo jako 34 sedmin a y nám vyšlo jako 2 sedminy a tohle je ten průsečík. Takže vím, že jsou různoběžné a tohle by byla odpověď, že je můj průsečík. Hodně informací, málo místa na tabuli, tak se omlouvám, že to je takové nahečmané, ale já si myslím, že ta myšlenka je jasná. Jsou tři možné situace, které se můžou stát, rovnoběžné, totožné a nebo různoběžné. Víme, jak to poznáme, buď to jsou vektory násobkem ty směrové, nebo nejsou násobkem, podle toho se zařídíme a případně dopočítáme průsečík, nebo zjistíme ten počet společných bodů.